Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Láďa Zibura, spisovatel, cestovatel. A ještě jednou ahoj. Ahoj. Prosím tě, kdyby jsme tady teďka měli Globus před sebou a ty jsi mohl zapíchnout prostě prst na tom Globu kamkoliv, kde by si chtěl teďka rok žít, tak kde by to bylo? No, to je, je já si fakt rád žiju v Praze. Toho a jsem se bál, že mi řekneš. Problém. No, no, já, já jsem teď cestoval hodně. Paradoxně, jako tenhle rok pro mě byl asi cestovatelský nejplodnějším rokem, jaký jsem kdy zažil. Ono totiž, ta, ta současná situace přinesla úžasné příležitosti, protože Jako asi... myslíš, covid trošku? Mm, ono se to moc neříká, ale z hlediska cestování, tak se trochu to cestování vrátilo o desítky let na naspátek, kdy najednou je to cestování složitější, vyžaduje to víc příprav, nese to sebou hodně nejistoty a za odměnu se člověk může podívat na ta místa, která jsou normálně turisticky velmi exponovaná a hmm. zažít je trochu jinak. A to je věc, po které v roce 2019 hodně lidí volalo, já si to pamatuju, jak ty cestovaté říkají, no to už není to cestování jako za starých časů, teď už jsou všude ty turistě, je to taky jednoduchý, a najednou není. Jo, a takhle to bylo třeba začátkem 20. století, kdy... Ty cestovatelé museli dělat hodně příprav, aby se někam e, podívali, jako zjišťovat ty aktuální informace na místě a, a, a tímto se to všechno zkomplikovalo. Ale díky tomu, že se to zkomplikovalo, tak na určité destinace cestují jenom lidi, kteří o to fakt mají zájem. A já se s, s, snažím m, jako tuto příležitost trochu chopit za pačasy sice s odpovědným způsobem, takže jsem očkovaný, testuju vlastně. se, ale vzhledem k tomu, že u nás dlouhou dobu ta situace byla nejhorší na světě, tak tím, že odjedeš nám, kde je ta situace lepší, tak to jenom zlepšíš. Jo. A tak jsem třeba v letě jsem šel se svojí slečnou tuch do Mont Blanc, což je prostě takový trek slavný, snad nejslavnější v Evropě, kolem Mont Blancu, který normálně se musí rezervovat rok dopředu a my jsme tam přijeli na místo a každý den jsme sehnali ubytování. V úterý odlítám Až do Iránu. se často, ne? Protože mají prázdno. To ne, úplně. to, ne? to, to <laughs> Ve Francii slevy moc nejedou, ale jo, bylo to prostě skvělé, že, že tam těch lidí bylo méně. Šel jsem do Santiago de Compostela, já jsem se vrátil před dvěma měsíci a, a zase tam těch lidí byl jako zlomek než, než obvykle. A mě jako ostatní lidi vůbec nevadí, protože já jsem sám taky turista, ale přece jenom jako ta místa mají, mají v, v jinou atmosféru, když je tam hmm. těch lidí míň, No. To je zajímavé. Takže vlastně říkáš, že je teď dobrá doba na cestování hmm. i po světě. Což je. No, ale jako je. Na Islandu nejsou lidi. V Africe se k těm trasám, které normálně jsou prostě proježděny těma džípama, které ty zvířata plaší, tak se vrátily ty zvířata. Hmm. A. Uh, takže můžeš jet na Island bez turistů, jo? můžeš být prostě na safari a být tam jediný. a to, to je prostě unikátní příležitost, která už se v našem životě dost možná a trochu i doufám, že nebude opakovat. A ono to ale vidíš i v Praze, že některé pražské památky si dneska můžeš projít, hmm. Hmm. no dneska už ne, ale během těch velkých třeba během lockdownů, tak to bylo krásný se procházet centrem Prahy, jo? protože nikdo nikdy nebyl a tak prázdnou Prahu jsem vlastně neviděl a asi dlouho neuvidím. Jednoznačně. A, a, a zároveň ještě přijde, že jako přesahem toho, když člověk cestuje, a tím znovu ne, neříkám, jako, že mi přijde úplně rozumný cestovat někam, kde je ta situace velice špatná, ještě tomu přihorší. Ale když to politicky nebo covidově? Nebo... Myslím covidově, tak. ale když cestuješ nějakým způsobem zodpovědně. A to třeba bylo krásně vidět na té cestě do Santiaga, že třeba lidi po sobě nepili z lahve stejný. Jo, a že byli takový jako svědomitý v tom, že byli hmm. opatrní nebo že když někomu bylo špatně, tak si zašel na test. Ale ještě můžeš zároveň mít pocit a, a ten pocit je realita, že trochu zachraňuješ ty podnikatele, kterých je mi líto, jo, že vlastně na těch místech, jako je Praha, spousta lidí, kteří podnikali počestným způsobem a najednou ty turisty nemají. A ty, ty tím, že se tam jako vydáš do těch zemí, a to se týká třeba z jména chudých zemí, které jsou na tom turismu závislí, jako je Nepál, tak fakt jako trochu zachraňuješ ty lidi a to cestování má tenhle jako sociální přesah silnější než dřív. Hmm. Takže to mě taky přijde prima. Jako se vydat tam, kde zrovna, krach. já jsem dlouho chodil na obědy na starý město, protože mě jich fakt bylo líto těch, těch podnikatelů. A no a příležitost je to, příležitost je to báječná. A myslím si, že Jednak je důležité, aby se život nezastavil. Ten lidský život je příliš krátký na to, abychom mohli obětovat, dva, teď už to jsou dva roky, tomu, že budeme jenom sedět s hlavou v dlaních doma. A myslím si, že je důležité se přizpůsobovat. A opravdu jsem přesvědčený o tom, že ta hodnota pro 21. století bude přizpůsobivost, ta zásadní. Protože svět je čím dál lidnatější, vývoj je čím dál rychlejší a z definice teda se svět bude měnit čím dál rychleji. A když se člověk bude schopný přizpůsobovat a pružně reagovat na ty situace, měnit povolání, měnit svoje koníčky, tak bude spokojenější. Takže, a jednoznačně to ukázal ten COVID. Já to viděl u svých přátel, že prostě polovina lidí litovala toho, co najednou nemůžou dělat, a polovina lidí říkala, jak je prima, že se najednou můžou věnovat tomuhle. A tak hmm. se snažím přizpůsobovat. Hmm, to je velká pravda. No. A taky spousta lidí, který. I mám jako lidi, se kterými jsem diskutoval už před rokem, třeba kamaráda, který prodával na vánočních trzích. A já mu říkám, kámo, vánoční trhy nebudou letos, jako připrav se na to. A on, ne, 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 to bude dobrý. A nepřipravil se na to doteď, jo? že vlastně furt je v té situaci, kdy hm, to ignoruje, to, co se děje, místo toho, aby se přizpůsobil a je na tom docela No? Ale tak těchto lidí je mě ohromně líto a někdo to fakt jako odskákal. Sám bych to nepředpokládal, že to z vánoční trhy nebudu. A myslím si, že to bylo. Minulý rok, myslím, na podzim. Jo, v loni, jo, to v loni. No, ale letos taky jim to mohli říct dřív. Já chápu to zavírání obchodů ze dne na den, aby se tam lidi nenahrnuli, ale na vánoční trhy se lidi z definice nemohli nahrnout, protože ještě nebyly postaveny ty stánky. Nechat lidi postavit stánky a pak jim to zase Pro Ale hele, pr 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 to pryč od COVIDu, blbý, ne? ty, nebo pryč od, COVIDu, pryč, uh, od tohoto, uh, ty mluvíš o tom přizpůsobování se. Uh, dá se to jako nějak trénovat nebo učit? Je třeba to cestování ten nástroj, jak se učit přizpůsobování se? Je... Jo, určitě, jako, protože že člověk je vystavený spoustě nečekaných situací a musí na ně nějak reagovat, no, jasně, zejména když cestuje sám, tak se jako musí přizpůsobovat. A, a vlastně i ta knižka o Česku, kterou jsem napsal, tak je výsledkem toho. Já jsem cestu po Česku chtěl podniknout dlouho a chtěl jsem napsat knižku o Česku a, a říkal jsem si, no tak teď to asi na cesty do zahraničí ideálně nebude, no tak super, tak tak napíšu knižku o Česku. Jo, a Zároveň v tom vidím zase třeba ten přesah toho, že nalákám lidi do, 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 do těch regionů, kde kam se teď jezdí trochu míň a podpořím ty brutál. místní podnikatele. A to je nejlepší, co můžeme udělat. Když, naší země, země, jako, když naše země zaži, zažívá nějakou krizi na, na straně poptávky, tak, tak jako, utrácet. No. A zase se o tom málo mluví, jo, ale prostě pokud přestaneme utrácet. No, tak spadneme do ekonomické krize. To, to je uh, prostě, uh, zvolili jsme si kapitalismus jako tu doktrínu, uh, e, kterou e, přijme za vlastní, a tu cestu, kterou se vydáme, tak prostě musíme utrácet, jinak ten systém přestane fungovat. No, a... no a zase, když, když tak budeme utrácet, tak potom zase přestane fungovat ta příroda, že jo? Ono toho utrácení naráží na ty ekologické témata docela. Tak to hromně záleží, za co utrácíš, jo. Jako pokud utrácíš za to, že si koupíš, jako. Nějaký diesel s ohromnou spotřebou, tak to není úplně dobrý, ale pokud přijedeš do jeseníku a dobře se tam najíš, tak si myslím, že tvoje ekologická stopa není, není zas tak velká. Ale eh, jednoduše jsem, jsem chtěl taky podpořit ten tuzemský cestovní ruch a ukázat, že Česko je jako plný báječných míst, kam se vydat na výlet a že jako, i kdybychom ještě příští rok měli cestovat hlavně po Česku, tak to není zas tak špatná zpráva, protože je rozhodně co poznávat. Jo, mm -hmm. a, a vlastně rozložit si ten svůj život a říct si, dobře, tak já rád cestuju, eh, budu asi rád cestovat ještě v důchodu, no tak prostě ne, ne, nepojedu eh, do Španělska teď a pojedu tam za dva roky a teď si procestuju Česko, tak je úplně jako podle mě vlastně logický a jednoduchý rozhodnutí. A není to tragédie. Hele, mám tady k té knížce, děkuji teda, že jsi mi ji přinesl, ale ty nevím, jestli jsi mi ji dal, nebo jsi jenom přes ukázat. Dal jsi <laughs> je tvoje. A, tak takovou jako reklamaci, já nerozumím, vás podívejte se dámy a pánové na tu obálku, jo, a teďka se podívejte na Láďu, je tam takový jako určitý rozpor, co se týče toho vizuálu. A... To nejsem já na té obálce. A, a kdo to je? No, my totiž děláme, ono, kdy, kdyby jsme vyskladali ty předchozí knihy vedle toho, tak je to asi zřejmější, ale my, my, my děláme to, že na té obálce je vždycky nějaký jako archetypální zástupce toho národa, no. který je jako vytvořen na základě stereotypů, který o tom národě máme. No tak to a vypadá Čech teda. Tak jo. Když jsem v, v Turecku, tak je to jako Turek, který pije čaj a tohle je Čech, jako ten typický Čech v tom Spartakiádním dresu, který má psa, protože jsme národ pejskařů, 33% českých domácností má psa, což z nás řadí mezi světovou pejskařskou špičku Aha. a má vrtačku, protože jsme národ putilů. Jo, a tady vidíš to dopravní značení, ty všudy přítomné řopíky, ikonický vysílač na ještědu, a, traktor, jo? takže my tam dáváme také ikony a já jednak jsem tady teda vytvořený tím nevkusně velkým svým jménem, s čímž taky bojuju už roky, ale vám to tehdy ještě před 6 lety vzniklo jako kompromis, že Dřív, Je tam, to značka, ne? Dřív tam moje nakladatelství chtělo mít fotku mojí já jsem hrozně nechtěla, aby tam byla fotka, tak jsme to usmlouvali na to, že tam aspoň bude to velký jméno. A ono pak už musíš u těch obálek držet to, že to lidi sbírají a chtějí to mít v knihovně jako vedle sebe, aby to všechno Jasně. vypadalo stejně, takže je tam to moje velký jméno a já jsem tady jenom jako taková ta malá postavička v tom, v tom, autíčku. Takže to, tohle má být typický Čech. Ok, to vám mě nebudu ukazovat, protože tam to fakt nejde vidět vůbec, tady ten, ten panáček malý. Ale tak děkuji za vysvětlení. No hele, já jsem se o té, nebo když jsem si četl anotaci a podobně, tak ty tam píšeš, že jsi hledal nejodlehlejší místa naší země. Ale co si mám představit pod jeho jako fakt odlehlým místem České republiky? Tady je to všude mm, jas, kamenem. Já, já jsem tím myslel, t, t, taková ta místa, která nejsou úplně tím první, co člověka napadne, když si hledá typy na výlet. Takže se třeba víc než Konoši zabývám Rychlebskými horami, jo. víc než kraj, vynechávám krajská města v té knize, tam žádné krajské město není. A místo toho jezdím do regionu. Hodně jsem objížděl pohraničí, pátral jsem třeba po příbězích, které měly nějaký dopad na naši historii, ale už jsou trochu zapomenuté. Například jako výborný příběh můžu uvést příběh Richarda Konkolského, což je první Čechoslova, který objel solo svět na lodi a tu loď si sám vyrobil ve sklepě svého bohumínského paneláku. A jakého ten, no už to, to, vůbec to nevím, z... to by se musel <laughs> zeptat jako Ricarda. Ale vím, že to udělal podle návodu v polském jachtařském magazínu. Aha. A je to prostě, emigroval potom na, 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 na svoji A to je jako nesmírný příběh té zaputilosti české odvahy jo, a, a, a lásky k nějakému koníčku a snažil jsem se jako vysledovat tyhle méně známé a neúplně zjevné příběhy a o nich potom napsat, nebo u těch známých příběhů zase hledat nějaké souvislosti, které jsou známé méně. Takže jsem se hodně zabýval třeba uh, uh, českými uh, frázemi a, a tím, jak vznikly, jako jak, proč se říká dopadnou jako sedláci u chlumce, nebo podle čeho uh, se říká být na šrot, uh, nebo uh, No, to jsou teď jediné dva příklady, co mi <laughs> napadají, ale… A podle čeho se říká být na šrot? No, Čuž to je výborný, si, to se říká podle… Já ho... si zkusím typnout, no. jo, nějak. A, mm, to bude určitě z nějaké německé blbosti vycházet, z nějaký… To se říká podle… Vincenta Priznice určitě všichni znají, podle něj se jmenuje ten uh, Priznicův obklad, okay. ale on je konkurenta ve, ve své době a oba si uh, ve, ve stejný čas… Uh, v polovině 19. století otevřeli lázně a ten jeho konkurent se jmenoval Johann Schrott a oba léčili lidi těmi mokrými zábaly. Ale lešila se jejich doplňková léčba. <laughs> Zatímco Priznic jako doplňkovou léčbu ordinoval tvrdou fyzickou práci a odříkání, tak Johan Šrot ordinoval střídání mokrých a suchých dní. A suché dny byly dny, kdy se smělo jíst a mokré dny byly dny, kdy se nesmělo jíst a směl se jenom pít červené víno. Aha. A ten pohled na potácející se opile lidi z lepší společnosti po Jesenicku byl pro ty těžce pracující venkovany tak fascinující, až se tam ustálil pojem být na šrot, podle mm. toho šrota, a pak z se do celé republiky. A to je tak jako drobný střípek, že o té historické zajímavosti, ale zároveň vím, že to je tak zajímavý, že to člověk bude pamatovat ještě dlouho, když si to potom přečte. No a jak ale k takové informaci dojdeš? to ti někdo povypráví jako já, během těch cest? Já, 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 mám českou historii moc rád a hodně se bavím s lidmi a hodně čtu a zároveň jako vím, co si sám pamatuju a tak jako před Pokládám, že když si něco já sám pamatuju 10 let, tak existuje důvod předpokládat, že si to budou dlouho pamatovat i moji čtenáři. Takže já mám výhodu, že jsem ve všem lajk, like, o co mám rád. Já třeba miluju klasickou hudbu, ale jsem lajk like v tom. Miluju českou historii a jsem lajk. Like a tak věřím, že dokážu odhadnout, co by mohlo připadat zajímavé dalším těm poučeným lajkům a o tom potom píšu. no. A ta česká historie je jako nesmírně bohatá, že jo? taky protože e, že vlastně Evropa existuje dlouho a ty, ty vztahy se prostě vlastně vyvíjely mnohem déle než, než třeba v případě Spojených států nebo Austrálie. Takže je kde brát. A zároveň, když jsem psal o jiných zemích, o kterých jsem psal předchozí knihy, tak tam je jako těžké odhadnout, co ještě Čecha o Číně zajímá. A věřím, že spousta lidí, kdybych psal o čínské historii, tak by u toho zývala. Ale když píšu o té české historii, tak vím, že každého se to osobně dotýká hmm. a že tam můžu zajít do mnohem větších podrobností. Takže když se třeba rozepisu o historii Jáchymovských dolů a smlouvy o dodávkách uranu, což by byla jako totálně nezáživná věc, kdyby se to týkalo Číny, tak vím, že když se to týká Československá a Sovětského, vlastně čty svazu, Sovětského svazu a e, toho panství e, nebo panování Sovětského svazu a... nad námi, tak je to vlastně jako ohromně zajímavé se dozvědět. A oni nás to tam vypekli, ne? To je zajímavý, jinak, No ne? protože v roce 1945, když e, se e, spojenci a Sovětský svaz domluvili, jak si rozdělí e, naši zemi při e, osvobozování, tak vznikla demarkační linie, oficiálně proto, aby se nepostříleli, jo, že prostě každé místo mělo osvobodzovat jenom spojenci a nebo jenom e, sovětští vojáci. No a oni na jednom místě překročili demarkační linii a to byl zrovna Jachimov, protože potřebovali uran, který v hmm. Jachimově byl. A Američané už bombu měli a taky potřeba taky sovětský svaz, ale na celém území sovětského svazu nebylo jediné naleziště uranu a tak obsadili Jáchymov, vyplenili tamnější zásoby uranu. A v té situaci, kdy byl Jáchymov obsazený rudou armádou, tak vznikla smlouva o dodávkách uranu, kterou jsme se zavázali Eh, maximalizovat těžbu uranu a vyvážet ho výhradně do Sovětského svazu. Hmm. A eh, Sovětský svaz se zavázal eh, uhradit cenu, kterou sám stanoví. No a vlastně <laughs> ta smlouva fungovala 40 let, během kterých se zničil celý region, vytěžily se naše zásoby uranu a celý ten podnik ještě skončil v ekonomické ztrátě. Jo, a tahle historická souvislost mě jednoduše přijde ohromně zajímavá, protože eh, jako zásadním způsobem ovlivnila naši zemi. Taky tím, že uranovými doly prošlo 60 000 vězňů, polovina z nich byly vězni političtí. A zase to není jako úplně obecně známá věc, že lidi jako znají Jáchimo, ví, že se tam těžil urán, hmm. ví, že prostě jako sovětský svaz nás jako využíval v některých ohledech. No a tohle najednou tak jako propojí ty věci a je to vlastně o, ohromně zajímavá věc, o, kterých, o které si přečíst na šesti odstavcích. A to je další věc. O kterou se snažím. Je to účelné zestručňování. Protože když si přečteš na Wikipedii článek o smlouvě o dodávkách uranu, tak bude mít třeba jako deset stránek v knize. Jo? A to, je, to vím, že je moc. A tak se snažím si načíst ty zdroje k tomu. A zestručnit to. A podle mě ty jako zestručněné věci, které jsou pořád historicky přesné, tak jsou báječná věc, protože prostě za, za, krátký čas jako získáš hodně informací a když ještě se posnažíš a ladíš ta slova tak, aby to ještě dobře četlo, nebo aby se u toho někde pousmál, tak je to ohromně vděčný. A zároveň složitý napsat. Já jsem jako šest odstavců o smlouvě o dávkách u psal třeba dva týdny bez mála. A zároveň bylo mám, bylo mám historika, se kterým to všechno konzultuju, Miloše Bělohlávka, abych si byl jistý, že ty věci jsou historicky přesně. A teď to vypadá, jak kdyby to byla knížka o české historii, to není, jo, je to prostě příběhová to kniha, prostě, kde potkávám lidi, je to zábava často, aspoň věřím, ale občas tak jako pozastavím u nějaký zajímavosti, kterou se zahubí na... mm -hmm. No, my máme velkou historii, jako spojenou s Německem, že jo, prostě sudety a... a sou <laughs> a obecně a když koukám na různý některý právě třeba sociální nějaký mapy a podobně, tak jde strašně vidět, kde jsou sudety a kde sudety nebyly. A když si cestoval takhle po republice, viděl jsi to taky? Je to jako velký rozdíl? No ona, ona je právě jako půvabné, když člověk objede tu zemi kolem dokola, což jsem přesně s Českým udělal, byl polovinu tak mu najednou jako vytanou uh, ta témata, jenom na základě toho, že konverzuje s velkým množstvím lidí na různých místech. A mě neustále to téma toho odsunu sedeckých Němců. Násmě. kdekoliv jsem se objevil v tom pohraničí, tak vždycky jako ta konverzace najednou se dostala k odsunu Němců a, tomu, hmm. jakým způsobem jako změnil ten region. důležité si uvědomit, že za první republiky v Československu nejzastoupenějším národem byli Češi, pak byli Němci a pak byli Slováci. Jo. Němců bylo víc než Slováků v Československu, takže pochopitelně, když se jako odsunou 3 miliony lidí, zásadní způsobem změní E, jako realitu té země. No, e, takže e, jo, je prostě jako odsun suděckých Němců je samozřejmě velké téma a mě baví ty, ty věci ukazovat na, na těch příkladech, jo, takže třeba jsem se rozepsal o znárodňování, ale zase mě jako ne, ne, nebaví to znárodňování jako ilustrovat prostřednictvím nějakých dát, jenom jo? jako kolika lidí se to dotklo a tak, ale v knižce se objevují v muzeu parních strojů a e, majitel muzea parních strojů, což je úplně úžasný projekt v Žamberku, mimochodem. My máme jedno z největších muzeí parních strojů na světě. A dělá to parta tam Asi načenců. velký muzeum, ne? Načenců. Je to ohromné, Ty, velký ty parní stroje jsou veliký. A oni to celý dokážou financovat z toho, že jsou jednou z mála skupin lidí, která dokáže vyrábět na míru součástky pro parní stroje, což už dneska skoro nikdo neumí a zejména v západním světě je sbírání parních strojů velká věc. A oni umí pro ta muzea a pro ty soukromé sbíratele soustružit ty součástky, které jim chybí. A hmm. vydělávají na tom peníze, které investují do toho, že nakupují tu sbírku pro svoje muzeum. No a právě protože parní stroje se přestávaly používat zhruba v polovině 20. století, tak se to časově e, zbíhá e, se znárodňováním. Jo? A e, jako ho, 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 hodně majitelů těch, těch fa, fabrik, kde fungovaly e, parní stroje, tak, tak o ty parní stroje přišli, protože byly znárodiny. A teď ten majitel toho muzea, který zná příběh těch exponátů, které se k němu dostali, tak mi vypráví o tom, jak jako to znárodňování probíhalo. A mě vlastně baví e, ty země procestovávat tak, že, že se vydá na cestu, bavím se s lidmi a nechám tomu volný průběh a ta témata tam sami sama začnou objevovat. Jako hmm. v tomto případě prostě třeba zárodňování od sudeckých Němců a tak. Ale většinou času jako píšu prostě o Ukrajině, o, o setkávání s o regionálních stanicích Českého rozhlasu, to mám moc rád, jo, protože mně přijde, že ta regionální stanice Českého rozhlasu výborně vystihuje je, tu povahu místních lidí a, a tak dál. No. Um, já ještě bych zůstal u těch sudeckých Němců, mě by totiž zajímal tvůj názor jako vlastně na, mm, na odsun, na, na to, co se dělo po druhé světové válce, jo? protože hele já jsem z Bruntálu, takže já tam vidím a ještě se pamatuju ty fabriky, schátralí fabriky s německými nápisy a jako říkám si, jaký by to bylo, kdyby tady ti Němci vlastně zůstali, víš? Na mě přijde, že prostě nejlepší způsob, jak uh, si na to můžeš utvořit názor, je přečíst zdroje k tomu a pobavit se s lidmi, kteří to pamatují. No a no, jaký prostě je ten názor? Emotivní názor těch pamětníků, a nějaký jako techničtější e, pohled, který, který vidíš, e, když načítáš ty zdroje k tomu. A já si myslím, že zároveň e, můžeme projevit e, historické pochopení pro to, proč se něco stalo a zároveň to odsoudit. A to, to je můj pohled na odsun německých Němců. Jo, že já naprosto chápu, proč se to stalo. E, hmm. Protože je, je pro nás jako úplně nepředstavitelné, e, jak, jak je to muselo být, jako žít e, m, sedm let vlastně po, po, pod okupací a jaká jako nevraživost té společnosti musela panovat. E, ale zároveň prostě si myslím, že e, jako být lidi na ulicích a, a, a vraždit, vraždili. a to se dělo během odsunů studických Němců, je prostě něco, co jako moderní společnost musíme zavrhnout. A neznamená to, když něco zavrhneš, že jako nechápeš, proč se to stalo. Hmm. Jo, takže já chápu, proč se to stalo, ale myslím si, že si musíme říct, že prostě tohle ne, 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 nebyla správná věc. A teď se jako nabízí další otázky. Nabízí se vůbec, aby komunisté vyhráli volby, kdyby tady ty Němci zůstali a měli hmm. volební právo. A jako co se stalo, že z, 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 zůstaly opuštěné regiony, které byly dosídlené lidmi, kteří k tomu neměli vůbec žádný vztah a nevěděli, jak tam hospodařit? A e, jako, když se pobavíš s pamětníkem, který pamatuje ty Němce, tak já jsem nenarazil na jediného člověka. To jsem se bavil třeba jako s 20 lidmi, kteří e, pamatují od sudeckých Němců, který by e, řekl, že to byly jako zlí lidé a že, že je dobře, že byli odsunutí. No, tak to byli lidi, kteří tady s náma žili 500 let. Měli k tomu vztah, mm -hmm. jo. A e, moje babička byla Němka, mimochodem, jo. E, bylo jí 6 let na konci války a měla být odsunutá, ačkoliv byla v Syrodčinci, jenom měla německé jméno a německého otce, tak měla být odsunutá. Nakonec ji adoptovala česká rodina, která se o tom dozvěděla. E, takže pro mě je to i osobní záležitost a my, my, jednoduše si myslím, že že to byla, obávám se, že historicky nevyhnutelná, ale zároveň nešťastná věc. Mm -hmm. No. Um... Ty, ty, místa, kde došlo k tomu odsunu, tak ty jsi to řekl správně, že byly vlastně prázdný, že jo, potom a, a během komunismu tak se tam přistěhovali lidé a mně přijde, že tam jakoby není nějaká vlastní kultura, jo? že vlastně ti lidé ještě neměli čas se tam vytvořit svoje vlastní zvyky, s, mít to, jak říká můj děda, mít to tam jako rád, jo, to místo. A jak to tobě to jako přijde dneska? Už když tady jdeš prostě do Ústí, do Jeseníků nebo do těch fakt typicky sudeckých oblastí. Jaký vztah tam lidé mají k té oblasti? No teď já zase budu otravný svým optimismem, jo, ale vlastně no prostě pro mě je to... jedno z největších a... překvapení té cesty. Já vyrůstal v 90. letech v Českých Budějovicích a znám ty jižní Čechy, znám z těch jeho české pohraničí. A vím, jak to tam vypadalo hrozně v těch 90. letech. A i části českých budějic fakt vypadaly jako po válce. Jo? Hmm. A jistě, já vím, že je snad nezapomínat, ale člověk si může vygooglit, jak vypadal český Krumlov jako v 80. letech. To bylo v město duchu prostě plně rozpadajících se budov, protože za socialismu prostě památková péče prakticky neexistovala, jo. Byly chátrající budovy všude. A dneska jsem jako objel Česko kolem dokola. A kam jsem přijel, tam jsem narážel na, na, na jako opravený budovy, eh, nově postavený budovy, eh, na, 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 jako na dobrý kavárny na místech, kde bych to vůbec nečekal, na dobrý restaurace, jako vlastně celkem vysokýma cenama, které ale byly narvaný, protože ty místní lidi už si můžou dovolit tam mít. A a vlastně pro mě to bylo nesmírně potěšující, to, co jsem v těch regionech našel. A, e, takže si myslím, že, že už se nám daří prostě i v, v tom pohraničí jako dosáhnout ohromného pokroku a málo se o tom mluví, ale taky díky strukturálním fondům Evropské unie. Protože jako cokoliv člověk vidí opravení, jak vždycky to z části bylo opravený z peněz mm. Evropské unie. Mm. A, a zase je to věc, kterou bychom si měli připomínat, že jako takhle to jednoduše je, že prostě tomu rozvoji pohraničí ohromně přispěje vstup do Evropské unie. A taky mi třeba přijde úžasný, jak my mluvíme o nějaké přezhraniční spolupráci. A často se o tom tak mluví jako v, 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 těch krajských městech, v té rovině, že teda do toho krajského města, na to gymnázium, tam přijedou jako studenti z Německa, týden bydlí v těch českých rodinách a pak Češi na týden přijdou bydlet do těch německých rodin a to je ta přezhraniční spolupráce. A když přijedeš do chybu, tak zjistíš, že už to tam funguje roky, prostě, že úplně normální, že když je auto nehoda, tak odvezou prostě ty lidi do Mocnice, která je blíž a Přesný. je úplně jedno, jestli je v Německu nebo v Česku. A stejně to dělají jako v Německu. A že ta přeshraniční spolupráce fakt funguje skvěle. A že když se tam dělá festival, tak už se absolutně automaticky počítá s tím, že na něj přijedou Němci. A ne proto, že to je vygrantovaný a vypraví se tam autobus z domova důchodců, ale protože tam prostě přijet chtějí a protože jsou rádi, že se něco děje. Jo. Hmm. A e, stejně tak je ta oblast jesenická propojená s, s Polskem. Jo. A, no, a to mně jednoduše přijde prima, že se děje. Jo. A e, věřím tomu, že já moc nevím, jak jako v průměru mají Češi procestovanou tu vlastní zemi. Já to moc nedokážu odhadnout. Já, já díky tomu, že jezdím na ty přednášky a že rád jezdím na výlety, tak, tak už je jako málou regionu, kde jsem nikdy nebyl. Ale myslím si, že jako možná ten průměr, ta průměrná představa o tom, jak to pohraničí vypadá, tak je odchýlená od reality tím negativním směrem. Že, že, a je to taky proto, že máme takový nihilistický humor dost. Já to mám rád, teda ty nihilistické vtipy, ale vlastně, když se lidi přijedou podívat do Teplic, tak zjistí, že to je krásný lázeňský město. Že jo? No. Mm -hmm. Nebo když přijedou do Bruntálu, tak zjistíte, že to zase prostě opravené město, plný památek z různých historických období. A dneska jo, před 20 jo, lety. No, před 20 to bylo lety jednoznačně ne. No, no a no. tenhle ten progres mi přijde úplně neuvěřitelný. A já si třeba vzpomínám, zase v těch 90. v Budějovicích, tak prostě my, my jsme měli e, přátelé rodiny, to byli doktoři, jo, a oni byli v Egyptě. A teď my jsme šli k něm domů a oni měli videokameru, to tehdy nikdo neměl. A oni oh. nám te televize nám pouštěly ty záběry z té videokamery z Egypta. Já jsem si vůbec nedovedel představit, že bych se jako jednou podíval na tohle. To byla velká věc, že v těch 90. někdo byl v Egyptě. A nejenom dneska je levná dovolena, že hmm. A lidi radši jdou do Chorvatska, protože si tam připadají bezpečnějíc. No jasně, no. Uh, nebo Amerika, to byla taky země, kde um, si nedokážu představit, že kdyby mi někdo v deseti letech řekl, že se tam bude dát jako zaletět za 8000, za zlevněnou letenku, takže to bude reálný. No ale uh, když jsem zmínil tu Ameriku, udělal jsem si oslý můstek, tak Amerika jak je obrovská, tak tam jako fakt vidíš, že na těch jako různých koncích, tak ti lidé jsou mm, sociálně a kulturně úplně jako odlišní. Je to prostě několik malých zemí dohromady. A mě by zajímalo, jak moc se toto děje i v České republice. Jestli prostě fakt člověk z Aše je kulturně jiný od člověka ze Zlína, jo? když to řeknu hmm. takhle. Pravděpodobně no přijde, že ty, ty máš ohromnou vnímavost na to díky tomu, že čeština je tvůj rodný jazyk. Takže kamkoliv přijedeš, tak dokážeš chápat nejenom to, co lidi říkají, ale taky, co neříkají třeba, nebo co naznačují, nebo chápeš ty jemné niance vzniklý výběrem jejich slov. jo že jako chápeš, jaký rozdíl mezi slovem pěkný a krásný a nádherný, mm, jo. Mm -hmm a zajímavý. Že třeba víš, že slovo zajímavý je takový slovo, který se používá vlastně tehdy, když nevíš, co o něčem říct a nechceš říct, že to je hnusný, tak řekne, že to bylo zajímavý. <laughs> když někdo řekne, že tvůj oběd byl zajímavý, tak je to urážka vlastně. A to člověk, Žítelky který není. Mě na večeři zajímavé špagety. No, bylo to. Jak ti to chutnalo? No, bylo to takový zajímavý. Jo? A to nikdy nepochopí člověk, který není rodilej mluvčí, že zajímavý může být taky jako negativní konotace. Takže samozřejmě jako vnímáš ty rozdíly a je to jenom daný tím, že si v té zemi vyrost. Jo? A, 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 že jako chápeš ty reálie. E, e, takže e, jako v, v ní mám rozdíly a přijde mi, že lidi na Moravě jsou trochu srdečnější e, než lidi v Čechách, ale, ale myslím si, že to jsou prostě jako úplně drobný rozdíly. A v jakém a, slova smyslu? No, že jsou tak jako víc zvyklí se bavit na potkání spolu. A podle Jasně. mě je to daný, nebo na Valašsku to hodně pozoruju. Já, já miluju Valašsko jo, a vždycky, když přijdu do Rožnova pod Radoště nebo na Vsetín, tak e, pozoruju, jak vždycky jakou, jakoukoliv operaci v obchodě provází nějaký small talk. Že si jdeš koupit kitku a paní prodavačka se tě zeptá, jako pro koho tu kitku kupuješ a prohodíte pár věty. A podle mě je to daný jednak tím, že v těch menších městech lidi mají na tohle čas, protože tam není fronta deseti lidí za tebou, jako je to v Praze. Hmm. A zároveň třeba v případě Moravy tím, že tam máš spoustu folkloru a příležitostí, kdy se ty cizí lidi setkávají. A takže se znají ty sousedi, že jo? A prostě jako v krajských městech nemáš moc příležitostí se seznámit se sousedy, protože jako kde. A já to i pozoruju, když mám přednášky. Já mám přednášky jednak jako v krajských městech, druhak v, jako v maličkatých městech. Takže vždycky pozoruju, když třeba je přestávka, jak v těch menších městech se vždycky lidi mají s kým pobavit, protože znají ty sousedy svoje. Jasně, že jo? Tak jasně. Vždycky za někým vyrazejí a už se tam baví skupinka šesti lidí. A, a, a naopak, když mám přednášku třeba v Praze, tak, tak často vidím, že někdo tam tak stojí sám o přestávce, protože přišel sám a nikoho tam nezná z celého sálu. Takže si myslím, že ty rozdíly nemusí být dát daný jako regionama nebo kulturou, ale taky tím prostě, v jak velký městě žiješ. Jaká je jako nejnudnější část České republiky? V Brně zůstanou lidi, kteří kariéru za stolik neřeší. To přesně definuje tu absurditu, ty jako kotliny trochu zaprděný. Kdyby se volilo národní slovo, tak by to možná mohlo být kom kompromis. kompromis. <laughs> Jednoznačný. tak se jednou takhle šel s nepácem. a on se najednou zastavil u nějakého domu. Tohle člověk může zažít v 19. A podle mě už jako ve 30 tohle nezažiješ. Když dokončíš větu, Taky dokončíš takhle. Teď cítíš ty kapičky. Doufám, že mě jenom pochcel pták. <laughs> Pak říkali, a ochutnej ještě tohle. toho ochutná, říká se, to je hnusný, co to je. Cestovat a psát o cestování jsou dvě úplně odlišné disciplíny. Cesta, o které jsem nikdy moc nemluvil, tak, tak je ta pěší pouč do Říma.